Tebe to ale vůbec nezajímá, že? Ne, vůbec. No, promiň. Mám nějaký starosti v práci. Tak ty máš starosti v práci? A tady v restauraci je máš taky? Kláro, co tady děláš? To je náhoda. Jak se máš? Taky mám pracovní starosti. Nemůžu se dovolat svýmu agentovi. Jo, no. Mě nějak blbne telefon, nevím, co s tím je. Budu to muset nějak to... Nějaký novinky? Stran seriálu. A víš, že jo? Zrovna jsem mluvil s Francis, teda jako z jiného telefonu. A s Francis, to je ta jejich výkonná producent. Já vím, kdo to je. A tak říkala, že... Jak to říct? Klidně na rovinu! Bez mumlání! Do toho. Je to trochu složitější na vysvětlení, prostě hodně se teď řeší věrohodnost celého toho příběhu, toho prostředí, no. Ty skoky v čase. Aha. Celý se to odehrává v rudolfinský Praze, Bolem, potom 30letá válka, Valdštejn, že jo? Já vím, o čem to je. No a jak se to odvíjí celý od 17. století a zvyklostí té dané doby, tak tam se ženy vdávali třeba v 15 nebo někdy i ve 14. Jo, to je pravda, to jsme se učili ve škole. No, v 16 měli děti a potom rovnou umřeli. Ve 30 maximálně. Jako třeba Božena Němcová, že jo, tak s ní to šlo hodně rychle. Ty bylo jako mě skoro a žila v 19. století. No a tak proto se ty amíci rozhodli, že by bylo lepší, kdyby... Rozhodli se, že by... Kdyby to hrál chlap. Chlap? Jo. Chlap. To roli matky 3 dětí. No, chápeš to? Jakože putuje nejenom časem, ale i skrz pohlaví nebo tak něco. A protože chlapovi je samozřejmě jednodušší přidělat prsa, než je ženský nějak odstranit nebo zamaskovat, tak se rozhodli, že to bude chlap. Šílený, co? Já jsem jim říkal, že takhle hnusně se k tobě vůbec nemůžou chovat, že by měli být spíš rádi, že se jim na takovouhle pitomost vůbec přistoupila, když tady seriály normálně odmítáš, že jo, tady. No. Takhle přesně jsem to Francis řekl. Takže se mnou konkrétně to nějak nesouvisí? Ne, s tebou vůbec, s tebou to vůbec nesouvisí. Víš, co mi řekli? Klára was absolutely great. Akorát teda škoda, že není chlap. No. Hele, zas na druhou stranu. To nebylo tak úplně pro tebe, ten scénář. Od Rudolfa II. Po Heidricha. To je docela divoký teda. Počkej, kam jdeš, Kláro? Jdu se schánět novýho agenta. Ty totiž bohužel taky nejsi chlap. Jsi lhář a zbabilec. Já moc dobře vím, že mě nechtějí kvůli věku a ty mi to ani nedokážeš říct na rovinu. A místo, aby se snažil jako správný agent těm pitomcům vysvětlit, že dokážu zahrát nejenom pološilenou feťačku, ale taky neposkvrněnou panenku Marii, tak se tady schováváš a blábolíš něco o cestování skrz pohlaví. Kláro, přísahám, že jsem to zkoušel, volal jsem jim nejmín 1000krát. Francis se mnou ani nechtěla sejít a přitom je v Praze. Dele.